Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu bundu, kterou mám na sobě. Je to Smok No. 1 od firmy Fjällräven. Jsou to Švédové, určitě znáte, a podíváme se, co ta bunda umí. Smok No. 1 vychází z edice Numbers, což je edice, kterou Fjällräven má jako svoji vlajkovou edici. Jsou to věci, které se víceméně nemění. Ty jejich produkty zůstávají stále stejný a je tam zaručená top kvalita. Já jsem okolo toho smoku chodil roky, líbilo se mi to, je to prostě, připomíná to bundou takový ty britský smoky, co jsou, a má to plus ještě nějaký vychytávky, které mi na tom britským chyběly. Před nějakým rokem jsem si vyzkoušel naživo pár velikostí, vybral jsem si tuhletu větší, aby jsem na zimu si potom mohl dát oblečení silnější. Každopádně je to takovej, dá se říct, nevzhlednej santusácký kabát, což mě vůbec nevadí, vyhovuje mi to a má tady spousty věcí, které jsou na tom hodně dobrý. Materiál, který je použitý, tady na to znáte i z kalhot a z jiných věcí od Fjällrävenu. Je to G1000. Tady na všech těch místech je klasická G1000 a potom na vystužených místech spodek, celý tenhle ten zadek, tak tam je G1000 Heavy Duty, což je materiál takový silnější. Připomíná to trošku plachtovinu, je to takový hrubější, větší gramáž právě na těchto exponovaných místech. Jsou tady velký knoflíky, který jistě znáte z britských bund nebo podobných takovýchhle smoků. Oproti klasickým smokům, který mají taky takovýhle počet kapes, jsou tady ještě dvě velké zadní kapsy, do kterého si můžete nacpat vybavení. Tahle edice nebo tohleto oblečení je určen pro lidi, kteří nechtějí moc tahat batohy a mají rádi, když mají ty věci u sebe. Někomu to může překážet, pro někoho to prostě je a pro někoho to není. Je na každém, aby se šáhnul do toho svědomí, jestli to užije nebo neužije. Každopádně cena je dost velká a byl jsem překvapený, protože jsem si myslel, že když to bude takováhle pálka, že to bude bez chyby. Nebyla to úplně pravda. Našel jsem tady pár nedostatků, myšleno tím, že po nějakém používání jsem musel zastřihávat nitě, které trčely ze švů, a jsou tady na některých místech takový malý nedodělky, křivý švy a tak. Každopádně dá se leco zkousnout, ale u bundy za bezmála 20 litrů by člověk čekal, že to prostě bude 100%. Není to 100%. Každopádně na funkčnosti té bundy to vůbec neubírá. Jsem rád, že je to takový kabát, který moc nebudí pozornost. Kdo neví, o co jde, tak si prostě myslí, že je to prostě normální nějaká lesácká bunda. Za to jsem moc rád, že prostě člověk tu pozornost nebudí. Pojďte se podívat na to, čím vyniká tenhle ten kabát. Ten střih, jak jsem říkal, už je takovej volnější. Je to dáno velikostí. Obrovskou výhodou je množství kapes. Jsou tady jak tyhle horní kapsy, které mají takovýhle velký rozměr. Pak jsou tady vnitřní kapsy, které jsou dost objemné, aby se tam vešla třeba zbraň, mapy, tabulka čokolády, cokoliv budete potřebovat. Jsou tady i spodní velké kapsy, které jsou velikostí obrovský, že pojmou třeba litrovou čutoru, pojmou britský hranatý ešus, a to samý i tyhle ty zadní. V některém z příštích videí vám ukážu, co jsem schopný do toho nabalit. Neříkám, že to je úplně pohodlný mít to prostě naducan ty kapsy, ale někdy se to může hodit, aby člověk netáhl batoh, byl volnější a líp fungoval v tom terénu a měl tam věci, které za ten jeden den, dejme tomu, potřebuje. Každopádně jsou tady ještě menší kapsy na rukávech, taky na zip, kapsy jsou nabírané, takže se tam vejde třeba obvaz, menší lékárnička a tak. Nášivku jsem si tam došil dodatečně. Výhoda veliká je právě v té dílce, protože je to pěkně pod zadek, člověku netáhne na ten zadek a je to super. Zapínání na zip, je tady takovýhle velký kostěný zip a
je to překrytý légou, která je právě na tyhle velký knoflíky. Ty velký knoflíky mají jednu obrovskou výhodu, a to, že i když máte zmrzlé ruce anebo rukavice, tak se do těch knoflíků dobře dostanete. Další výhodou, takovou drobností, která mě tady na tom zaujala, že ty dírky tady u těch kapes na knoflíky jsou vodorovné, takže vy můžete chytit za tenhle ten cíp a dobře se dostanete a můžete to vlastně i dobře zavřít jednou rukou, což je super. Všechny kapsy jsou hodně prostorný a tyhle ty horní mají takovýhle překlad, aby se jakoby zmenšily a jsou dělány tak, že tady jsou menší a rozšiřují se dopředu, což je dobrý, nevadí to tady batohům. A tyhle ty spodní kapsy mají zase tu výhodu, že je tady ta krycí léga, ale to můžete schovat dovnitř a tady je takovýhle pevné stahování, takže to neplandá ta kapsa, věci, do které do toho dáte, tak jsou v tom nějakým způsobem schovaný, aniž byste tu kapsu zapínali. Výborný právě na foťák, na kameru, šupnete tam a nepadá vám tam binčus. Tady, když jsem zavadil o ty šňůrky, to je stahování pasu, zakončen kůží. Ono těch kožených doplňků je tady na té bundě strašná spousta. Ještě se vrátím ke kapse. Tahle ta boční kapsa má takovou menší všitou kapsičku velikosti mobilu, nějakého Samsungu většího, zhruba takhle velkého telefonu, který se tam dá dát. Nemá to zavírání, ale máte ho pěkně u těla a hřeje se, takže v zimě to má velkou výhodu. Je tady stahování ještě téhletý vnitřní légy, to se provádí těmahle stahovákama spodníma, takže si vlastně můžete stáhnout spodek, aby vám to nefoukalo v pase, a pak další stahování je u krku. Obrovskou výhodou tohle kabátu nebo tyhletý bundy je velká kapuce. Pokud chcete mít výhled a nechcete, aby vám tam pršelo, foukalo, stáhnete si vlastně kapucu až sem nahoru a můžete fungovat, rozhlížet se, nevadí to ničemu. Pokud se dostanete do nějaký fujavice a potřebujete se fakt jakoby do toho zakuklit, tak sice budete vypadat jako Kenny, ale bude vám teplo. Kapuce je opravdu obrovská a pokud zapnu všechno, jak mám, tak vidíte, že vypadám jako Kenny. Nechá se to různě postahovat podle potřeby. Jestli máte rádi víc místa, méně místa, vejde se tam i nějaká přilba, je to super. Je tady vlastně stahování kapuce a ještě se to nechá dotáhnout tady, takže ten obvod i tak se to nechá stáhnout podle potřeby, což je super. Docela mi mrzí, že i když je to z té lovecké edice, že tady není možnost připnutí kožíšku, mám na takovýchhle kapucích kožíšek rád, takže předtím, než jsem tuhle recenzi natočil, tak jsem si tam chtěl našít kožich, ale říkal jsem si, bude to lidi svádět, bude to trošku mást, ta bunda bude vypadat úplně jinak, takže jsem to nechal a teď po natočení si tam našiju kus chlupatiny, protože prostě jsem na tohleto zvyklý z Aljašek a když fakt fouká vítr, tak je super tady mít ten krk anebo obličej chráněný právě tou chlupatinou. Když se podíváte na záda, tak záda jsou dělan ku podivu ne z toho silného materiálu, ale z toho tenčího. V začátku jsem byl takovej rozpačitej, protože tady pěkně je silný materiál, který byť není úplně perfektně navoskovaný, tak vydrží fakt jako by třeba 2 hodiny deště, kdežto záda, pokud nejsou navoskované, tak jsou hned mokrý, tam je ten materiál fakt tenoučký. Dá se to samozřejmě vyřešit voskováním, není to úplně 100%, není to nepromokavá bunda, je to jakoby odolná bunda. A hlavně tady na těch zádech je ten tenký materiál z toho důvodu, když potom někdo fakt táhne ten batoh, pušku, tak aby to dejchalo, aby to větralo. Já mám radši tu odolnost, takže jsem si to navoskoval. Není tam, osobně bych tam dal dvojitý materiál. Dal bych tam ten silnější a třeba 2krát, protože vím, že tady ty ramena a ty záda trpí nejvíc. Tohle je třeba suchý a potom trpí ten spodek, ale prostě ty lopatky tam to chce prostě fakt mít silnější. V tomhle směru mě ten kabát zklamal,
že jsem čekal, že bude odolnější. Pravda je ta, že i když promokne, provlhne, nasněží a člověk potom jde za té chůze, tak to vyhřeje tak, že za nějakých 20 minut je to suchý. Stoupá okolová spára a prostě člověk hezky vyschne. Což je vlastnost té G1000 nebo těchto směsových materiálů úplně suprová. A mám takovýhle směsovky rád, protože je to odolný, je to lehký a ta vlhkost se z toho ztrácí velice, velice rychle. Jak už jsem říkal v některých předchozích videích, tak mám oblíben britský parky nebo britský smoky. Výborný je Windprof smok, který prostě používám. Mám i jiný bundy tohohle ražení. Víceméně, když se podíváte na ten střih, tak je vidět, kde si Fjällräven bral jakoby inspiraci. Britové to používají roky a funguje jim to, tak proč jakoby toho nevyužít. Tenhle smok jsem si velmi oblíbil a beru ho víceméně na jakoukoliv akci. Když je ještě teplo, mám ho zbalený, připnutý na batohu nebo pod batohem nebo přes batoh, to je jedno. Na večer se hodí. A celá ta bunda zabírá docela dost místa, je to slušný balíček, váha je nějakých 1200 gramů, takže je to kus materiálu. A když do toho nacpete všechny ty věci, to si ukážeme v jiném videu, tak se dostanete na váhu třeba 5 nebo 6 kg. Ale zase se to dobře nosí, protože je to rozložený všude po těle, jenom člověk vypadá jako vánoční stromeček. Takže pokud se mě někdo zeptá, jestli bych tuhle bundu doporučil, ano, doporučil. Má několik plusů a několik mínusů. Plusy jsem tady jmenoval, mínusy v každém případě na těch zádech menší voděodolnost, vysoká cena, opravdu vysoká cena. A další mínus, který si myslím, že tam je na to, jak má vysokou cenu, že jsou tam někde trčící nitě a takové nedodělky. I tak se to téhletý bundě dá odpustit a pořídil jsem si tuhletu bundu a nelituju toho. Líbí se mi, funguje a říkám, až na nějaký rozčarování, který bylo v průběhu, tak jsem celkem spokojený. Takže za mě smok number one, ano. Tady v kapuci je přišitej po obvodu drát, takže si můžete vytvarovat tu kapucu, jak potřebujete. Přes velkou odolnost materiálu jsou prostě na některých místech jak zatržen místa, tak i malinko roztržen nebo prodřen, což je jasný, pokud člověk leze v nějakém hnusném prostředí, že to oblečení dostane zabrat. A je tady i pár dírek,
Když jsem si nedával pozor u ohně, tak prostě jsou tam i propálené místa. Každopádně jsou ty flíčky malinký a netřepí se to dál, což je taky jako výhoda tohoto materiálu, že prostě to není, kdyby se to hned páralo, trhlo, třepilo dál. Na flekatým, kdyby to bylo maskáčový, tak samozřejmě nějaký ty malé dírky vidět nebudou. Tady na tom jednobarevným to vidět někde je, ale prostě to je otázka toho, jak se člověk k tomu chová.